Dobrý den, milí diváci. Začíná týdeník, který vám přináší souhrn zpráv z Uherského Brodu. Staré hřiště v ulici Okružní se pomalu mění v nové parkoviště. Součástí investiční akce je také rekonstrukce už nevyhovujících schodů. Už v roce 2016 začalo město Uherský Brod realizovat první etapu oprav v ulici Okružní. Došlo na výměnu kanalizace, nový povrch komunikace a vybudování parkovacích míst. Další etapa se zaměřila na nevyhovující stav schodišť a další parkovací místa, kterých je v dané lokalitě stále nedostatek. Ta vzniknou v prostoru starého hřiště. V minulosti vznikla taková jakási dohoda, že to hřiště sloužilo přes den jako hřiště a přes noc jako parkoviště, což nebyl zrovna odpovídající stav, který bychom si tady představovali, a věděli jsme, že ta lokalita si zasluhuje komplexní přeřešení. Investice ve výši 2 miliony 200 tisíc korun zahrnuje polopropustné parkoviště s 30 parkovacími místy a opravu 8 přístupových schodišť k bytovým domům. Součástí stavby, tak jako vždy, je potom revitalizace té zeleně. Byly tady odkáceny nějaké stromy, takže za ty je potřeba provést náhradní výsadbu. V minulosti tady bylo vybudováno hřiště, které vlastně je náhradou za to hřiště, které se dneska ruší, na kterém bude parkoviště. V příštím roce má na opravy navázat další etapa. Na tu chce město získat dotaci z projektu na regeneraci sídlišť. Její součástí bude zejména rozšíření komunikace a další parkovací místa. Hvězdárna dostává novou podobu. V posledních letech prošla hned několika opravami. Letos se město zaměřilo na střechu, fasádu, ale také podlahy a zateplení. V roce 1961 byla dokončena stavba hvězdárny, která si udržela vzhled na několik desítek let. Nevyhovující a zastaralá budova si proto v posledních letech vyžádala hned několik oprav. Tou byla například nová střecha, zateplení, výměna oken, podhledů a oprava elektroinstalace. Druhá část budovy se také dočkala nové kopule díky sponzorskému daru slováckých strojíren. V letošním roce jsme v částce přesahující 600 tisíc korun realizovali další část opravy střechy, nátěr fasády, která byla hodně porostlá břečňanem, bylo tam už narušená fasáda, takže jsme to všechno odstranili, natřeli jsme, zateplili jsme sokly. Na tuto rekonstrukci se však nepodařilo získat dotaci, proto více než 500 000 korun šlo z prostředků města. Z těch byly opraveny také podlahy, interiér a fasáda přilehlé budovy se sociálním zařízením a sklad. Aktuálně ještě probíhá předlažba prostranství před hvězdárnou s tím, že ty zbývající přístupové chodníky budou opraveny v příštím roce. Hvězdárna v Uherském Brodě po celý rok nabízí zajímavý program jak pro děti, tak dospělé. Například komentovanou prohlídku planetární stezkou, koncerty a přednášky nebo také pozorování noční oblohy. Na to se mohou těšit návštěvníci už 19. září ve 20 hodin. Střední odborné učiliště slavnostně otevřelo nové multifunkční hřiště. Částku 8 milionů korun zafinancoval Zlínský kraj. Kdo si ještě pamatuje původní vzhled starého hřiště u domova mládeže středního odborného učiliště v Uherském Brodě, jistě dá zapravdu, že po 40 letech jeho užívání si zasloužil rekonstrukci. Proto koncem minulého roku začaly rozsáhlé opravy a téměř po roce se podařilo dokončit nový univerzální sportovní areál, který byl 12. září slavnostně otevřen. Prosím, pojďte se podívat. Hřiště bude sloužit pro naše žáky v rámci tělocviku a potom hlavně v odpoledních hodinách pro domov mládeže, který je vlastně hned vedle tohoto hřiště umístěn. Malá hrací plocha byla prodloužena a nahrazena novým akrylátovým povrchem. Prostorné hřiště může nyní sloužit na košíkovou, kopanou, volejbal nebo tenis. Částečně se vlastně v této fázi bude jednat i mimoškolní činnost, jak jsem říkal, a hlavně dneska jsou aktuální otázky drogy, alkohol a podobně, tak chceme ty děti víc specifikovat do tohoto sportu. Žáci školy se totiž pravidelně účastní sportovních soutěží, na které mohou nyní díky novému sportovišti poctivě trénovat. Ty studenty nezískáte a neudržíte, musíte jim nabídnout něco nového. Každý rok něco nového, něco, čím je přilákáte, čím je namotivujete. A tady v tom Brodě se jim to daří. K dispozici jim bude také kryté sportoviště pro stolní tenis, včetně nového hřiště minigolfu. Celý objekt za téměř 8 milionů korun se podařilo zrealizovat díky investici Zlínského kraje. V současnosti by návštěvníky akvaparku Delfín překvapily prázdné bazény. Od 10. září zde totiž probíhá pravidelná technická odstávka.
Druhý týden v září patří komplexnímu čištění bazénu v akvaparku Delfín, jehož součástí jsou také drobné opravy. Hlavním úkolem je nejprve vypustit 800 kubíků vody a následně prostory důkladně vyčistit, což není během provozu možné. V rámci té odstávky probíhají i veškeré technologické čištění zařízení zase, kde se vůbec nedostaneme během nějakých sanitárních dnů, a ještě děláme základní takové opravy zase, ke kterým se nedostaneme. Mezi ně patří například drobné opravy tobogánové věže, podlah a nové dláždění kolem ochlazovacího bazénku v sauně. Velká investice je naplánována až na příští rok, kdy dojde k obměně tobogánu a rekonstrukci věže. Jak skončí technická odstávka, tak rozjíždíme do konce roku akci jmeniny, které vždycky máme v nějakých pravidelných cyklech po čtvrtletí, takže jmeniny znamená to, kdo má svátek, tak má u nás vstup pouze za 1 korunu do celého areálu, včetně finské sauny. A následně budou probíhat již takové tradiční akce, které máme. Nejbližší potom bude koncem října akce Halloween, která je velmi úspěšná. Do konce srpna navštívilo akvapark přibližně 114 tisíc návštěvníků, což je o 3 tisíce méně než minulý rok. Důvodem je parné léto, které přilákalo návštěvníky na venkovní koupaliště. Znovu otevření akvaparku, který letos slaví 15. narozeniny, se uskuteční v neděli 16. září. Prezentace starých kronik, cesta do tajemného radničního podzemí nebo hudební vystoupení. Tak vypadaly dny evropského dědictví. Celorepublikovou akci Dny evropského dědictví oslavili také v Uherském Brodě. V neděli 9. září byly otevřeny brány památek, které nejsou veřejnosti běžně přístupné. Doprovodný kulturní program přilákal místní i turisty, na které čekalo také strašidelné radniční podzemí. Minulý rok tam byly čerti a peklo, kde se vážily hříchy jednotlivých radních, starostů a místostarostů, čili je to vždycky zpestřeno i o tady tyto věci. Letos se ve sklepení usídlili duchové a strašidla, které vytáhli ze svých skříní členové šermířského klubu Uherský Brod. Návštěvníci museli v černočerné tmě plnit úkoly a pomocí tajného lektvaru zkusit, nakolik jsou jejich myšlenky čisté. Obdivovatelé architektury a historie se mohli zúčastnit komentované prohlídky radniční věže a astronomických hodin. Je tady zasedací místnost rady, která je také otevřená, jsou zde vystavené historické kroniky, což také láká spoustu lidí. Je tady odborný výklad k astronomickým hodinám, které jsou vystaveny v prvním patře. Ty během své návštěvy obdivoval také ministr kultury Antonín Staně, který potěšil Uherský Brod svou návštěvou. Kromě otevřených památek byl součástí Dne evropského dědictví také program na Masarykově náměstí. Ten nabídl jarmark lidových řemesel, jehož atmosféru doplnila kapela Haš. Lérka. Na kopečku vybírá se koule kulatá, naproti má filiálku firma Ulata. Dnes to byla už poslední zpráva. Přeji vám pěkný zbytek dne a na viděnou se těším zase příště.